Zdarec lidi, Gearvlog s Mikem a další Asus ROG Unboxing. Děkuju Asusům za zapůjčení, mám tady dvě velikánské krabice, jsem hrozně zvědavý, co v nich bude. OK, jdeme na to. Jedna je taková přiměřeně velká. Hodněkrát rozbalená, hodněkrát zabalená. Fajn. Jdeme dovnitř. Žeby. Žeby ne. Žeby jo. Jo, jdeme dovnitř. Teda. Hej, jako, já si vždycky říkám, že při balení by se měla trošku brát taky jako na zřetel ta štábní kultura, jo? Ta petflaška, jako, ta. Ta petflaška je prostě boží. Si vystavím, tyjo. OK. Asus ROG Keras Wireless. Prej super mega fantastická myš. Já když vidím, že má tak sotva základní tlačítka, tak bych si na to úplně netipnul. Na tu super mega fantastickou myš. And here is ROG Falchion. Podíváme se na net, kolik tyhle ty hračky stojí. Protože na první pohled, když se koukám, OK, jdeme to vybalit. Hele. První se podíváme na tohle. Takže otevřít prohlížeč. ROG Keras Wireless. OK. Asus se nestydí si říct. 2,5 litru. Dámy a pánové, 2,5 litru. Já jsem zvědavý, jak je furt takhle zkritizuju. Kdy mi přestanou půjčovat hračky. Kdy mi prostě řeknou, že na to, aby někdo sprcal, si můžou najít kohokoliv. Tak úplně první dojem z té myši. Nemám rád lehký myši. Je to ROG, to znamená je to pro gaming, OK? Nemám rád lehký myšky. Mám jednou tak těžkou myš. Jo? Tady teďkom nebudeme dávat. Mám jednou tak těžkou myš. A je to wirelesska. Je strašně úzká. Hrozně úzoučká. Takže to posadím ruku, tak to je jako... Jo? Doslova do písmene na dva prsty. Tlačítka. Dvě na palci. Málo. Já se omlouvám, že to říkám, ale všichni výrobci v poslední době prostě mají málo tlačítek na myších. Já nevím proč. Jestli se to snaží vykompenzovat nějak na klávesnici, nesnaží. Nesnaží. Hele, strašně málo výrobců dává boční programovatelné klávesy nebo vůbec nějaký další programovatelné klávesy navíc mimo standardu. A ubírají se tlačítka z myší. Hele, teďkom já to beru takhle. Já jsem grafik a nesnáším dělat jednu věc. Nesnáším to, že pracuji, mám nějaké rozpoložení na klávesnici, na myši a buď to Enter, musím zvednout ruku a klepnout na Enter tady, že musím udělat nějaký pohyb. A nebo zvednu ruku z myši a musím udělat nějaký pohyb. Rozumíme si. Všecko je to nějaký pohyb. Takže prostě Enter mám na myši, protože duplikovat vrstvu, Enter, ano, Enter, mezerník. OK, mezerník mě tak úplně netrápí, jo, ale je spousta dalších, a delete, insert a všechny tyhle ty věci, nebo spoustu různých zkratek a maker mám na myši. Protože ta myš mě usnadní práci. Nemusím pořád zvedat ruku a přejíždět, nebo prostě pojíždět vůbec po klávesnici. Takže potřebuju myš, která má alespoň 10 programovatelných tlačítek. Podíváme se na tuhle tu Keras. Je to správně Keras? Keras, ano.
jedno, druhý tlačítko, třetí, čtvrtý, pátý. A teď si nelajsnu říct, jestli vůbec tady půjde myšítko do boku. To vyzkoušíme. Každopádně USB-C. Bluetooth nebo dongle, to se mě docela zamlouvá, takováhle idea je skvělá, to před nějakou dobou moc často nebylo, buď na Bluetooth, anebo na 2,4G. OK, DPIčko, nastavení, všecko, dongle je schovaný tady takhle, což je docela fíkaný. Dobrý, za mě cajk. Prosvícení, kolečko plus logo ROG. To mě taky dobrý, ale malý a hele, jako notebookovou myš bych to bral. Notebooková myš, cajk, notebooková myš, v pohodě, super. Počítači na hraní, na práci, ne. A to ty ne, jsem si tím úplně 100% jistý. Fajn, jdeme se podívat na falči, co tady ještě? Jasně, cable, USB-C cable a nějaký návod a... Náhradní klouzátka v pytlíku, což je fajn. Podíváme se, z jakého jsou materiálu, jestli jsou třeba teflonový nebo nějaký jiný. za mě OK. Jo, hele, dostatečný balení, není potřeba k tomu strkat něco víc. Ale osobně nejsem fanda tady těch malých myšiček. Já si radši sebou budu tahat prostě velkou myš. A budu na ní mít to, na co jsem zvyklej, než prostě takovejhle jako kompromis jenom k notebooku. Jo. OK, Falchion. ROG Falchion. ROG, jdeme se podívat. Falchion. OK, tady ta klávesnice je v ořezu. 3300 korun, vidím první cenovku, která na mě skočila. Sherry MX, což je super. Bezdrátová mechanická klávesnice. All Gaming Keyboard. Tak jdeme vytáhnout, jdeme se podívat na střívka. A co na mě přijde taky jako... Nic proti Asusu, mám Asuse rád, opravdu. Jo, já mám celý počítač nacpanej Asus vybavením. Jo, grafická karta, deska, všecko možný. Žena přišla. Nazdar, ženo, hned za tebou půjdu. To natáčím, jo? Tak takovou kulturní vložku. OK. Falchion. Úplně první, co na to takhle schytám, je strašně vysoký. Strašně vysoký. Díky tomu, tohle se mě třeba líbí. Tohle je super. Ta krytka klávesnice. I tak je ta klávesnice zběsile, ale zběsile vysoká. Když jsme u toho, ukaž se. Jo, počítá se s tím, můžu si jít do toho zarazit. Takže de facto, co tady z toho plyne? Tady z toho plyne, že mám krytku na klávesnici s pouzdrem, s podložkou, paráda. Bez podložky, jak to vypadá. Malý nožičky, takový jako úplně nepatrný zdvih, jo. Úplně fakt nepatrný zdvih. Ta klávesnice je dost vysoká. Klávesnice je dost hodně vysoká, ale úplně na první pohmat to není nepříjemný. Jako gaming, hej, spoustě her mám osazený F1 až F10 aj, jo. Ale jo, jako
Na Tetris dobrý. Ne, dělám si srandu. Na spoustu her dobrý, na spoustu her dobrý, jo. Na MMORPGčka určitě ne. Na MMORPGčka na tuty ne. Pod FKama je docela, nebo pod FN je docela dost funkcí nastavených, play, pauze a tak dále a tak dále. FN je, FN zvládá i F klávesy, F1 až F12, ale při gamingu to prostě nedám, jo. Mám tady skrytou i numeriku. Nemám. Proč? Tady nemám skrytou numeriku pod FNkem. To by bylo úplně totiž mega boží. Jo, tak jak to mají některé notebooky. Zadrkím FN a mám prostě numerickou klávesnici. To by se vůbec nestratilo, jo. Přitom jako místo tady na to je, kdyby se posunul ten print screen z Pčka někam kousíček jinam, tak semka můžu dostat celou numerickou klávesnici. Jinak super, jo. Wirelesska, to znamená, tady je schovaný dongle, na magnetu zase USB-C, zapínačka, hodně prosvícený, docela by mě zajímalo. U tohohle typu klávesnic by se mně líbilo, kdybych si mohl nastavit zvlášť to boční osvícení a zvlášť podsvícení kláves. Jo. Nevypadá to špatně na to, jak je to malý, je to šíleně těžký. A hot. Vypneme to, ať nám nedělá bubu. Jakože příjemně tuhý, ale řekl bych docela jako dost víc tuhý, než bych měl představu na pro gaming. Jo. Tam si potom vyzkoušíme, jaká výška je potřeba k samotnému sepnutí. A jsou to Qwerty bez českého popisu, Asus na to nějak úplně jako nedbá. Minimalistic 65% layout. Jasně, no. To je ale jako právě to, jo. Namakrovat, nastavit profil a prostě pro každou hru vlastní profil, ale v pohodě, jako s tím se dá žít. Sherry MX RGBčku. Drátovka 2,4G. Per key RGB, takže můžu si nastavit prosvícení na klávesu, jak já, na každou klávesi, jak já přesně chci. Anti-ghosting. A 1000 Hz frekvence, takže by tam mohlo být nějakých 1-2 milisekundy odezva. Plus minus, což by nebylo vůbec špatný. A kecám, to je bezdrátka vlastně, že jo, to mi tak trošičku vypadlo. 400 hodin na jedno nabití, tam bude tak 3-5 milisekund odezva. Podíváme se, to si chci najít, protože to tady nevidím. Tak, Falchion, wireless, latency. OK. Latence. Něco na Redditu na mě vyskočilo. Jukneme se na to. Latenci, low latenci, to je paráda, že mi někdo řekne, že to má low latenci, ale já chci vědět přesně číslo, tyjo. No tak přesný číslo se nedozvím. Low latenci si můžu představit cokoliv. Low latenci je všecko do 10 milisekund. Jo. Nechci k tomu být přehnaně kritický, ale tohle je takový zvláštní kus hardwareu, já jsem s tím nepočítal. V prvé řadě teda pokud ta klávesnice má být takhle vysoká, jakože je fakt dost vysoká, já bych k ní ocenil něco malinko na vyrovnání té vejšky. Jo, to, že tady má pidi nožičky, mě úplně nespasí. Protože já bych hrozně chtěl. Mám pocit,
že píšu jak malý děcko, když se snaží dosáhnout na stůl, jo? Uvidíme, co to řekne v reálném testu. Uvidíme, vyzkoušíme. Podíváme se na latenci test, to je jedna z nejdůležitějších věcí u každé klávesnice. Podíváme se na spínače, podíváme se na makrování, na nastavení. Celkově jako úplně nic proti nemám, no. Nevypadá to zle, ale lidově řečeno, tady je ještě slider potom, jo. Lidově řečeno, tohle zrovna speciálně není vůbec můj šálek kávy. Já mám rád klávesnici, která má dost kláves navíc, nastavitelných, programovatelných zase, z toho samého důvodu. Jo, chci si ušetřit čas a práci. Tahle ta klávesnice mi čas a práci neušetří a jsem zvědavý, jestli mi poskytne komfort při hraní. Co by se mi docela líbilo u takovéhle malé klávesnice, by bylo zase zaseknutí na kapsloku, abych věděl, že jsem prstem na konci klávesnice. Protože jako gamer nehledám ten klasický prstoklad, kde hmatám to F-ko s tím malým výstupkem, ale jedu ASVD, jo? Že bych tady chtěl nějakou hmatovou odezvu na všech klávesnicích. Prostě chtěl hmatovou odezvu, že jsem tady na kraji a že jsem právě na ASVD. Jo? OK, uvidíme. Uvidíme, vyzkoušíme, oprubujeme. To je takový... Je to vůbec zmíněný, aby to byl takovýhle kryt? Protože... Mě zajímá, jestli je to tak vůbec jako míněný. Mám to. Ne. Jako, takhle je to míněný. Tady se dostanu na ten slider, tady jsem na USBčku a na spínačích, ale... Nějak jako... Čedvi. Zjistím, pořeším, poladím. Samozřejmě nějaká kabeláž tam bude taky a tak dále v krabici. Ale to není tak úplně součástí unboxingu. Součástí unboxingu je ten můj prvotní názor na to a náhled na to. OK, mám tady poslední věc, která je poměrně fakt jako hodně nadivočelá. Takže, není nadivočelá, je veliká. Je hodně veliká. Takže v rámci unboxingu. Si vyzkoušíme 27 palcový monitor s obrovským refresh ratem, neskutečným refresh ratem. Mám pocit, že 260. Moment. TUF Gaming 280 Hz. Počkej, overclock tu, jak overclock? Takže kolik je normální refresh rate? HDMIčko, Nvidia G-Sync, paráda. Na všechny kompletně otočitelný, takže ho můžu mít i na stojáka. Full HDčko. 1 milisekunda odezva. Fast IPS. OK, kámo. Tak tohle tady teďka asi vybalovat nebudu. Za A mám monitor 35 palcový položený na zdi. Za B si to nechám jako překvápko na nějaký videotest, na nějaký gamerský test. A za B, za C se toho trošičku děsím, jak to tady udělám, protože budu muset Česko posunout. Už teďka to skoro nemám kam dát, ale chystám se koupit druhou kameru. Chystám se koupit ještě jednu kameru, konkrétně Sony ZV-1. A tím pádem by se mohli mít super double záběry v rámci Logitech Brio a Sony ZV-1 pro takovýhle hračky, jako je Asus TUF Gaming Pro Gamerský monitor, tyjo, VG279. Refresh rate je šílený.
je zběsile. Já si pamatuju doby, kdy jsme hráli na vizech 133 FPS. Dneska se na to už úplně jako netlačí. Jo. Ale uvidíme. 100% by to mělo být příjemnější na oči. To se říká, že prej jako nerozlišíš od 60 Hz nahoru, jo, rozlišíš. Rozliší. Jasně, že rozlišíš. Ale samozřejmě nějaký limit tam je. Jo. Každopádně 24,3 záběru za vteřinu je limit lidského oka, kdy to vnímáme jako plynulý pohyb. Teď jde o to, jak moc plynulý pohyb to vnímáme, jak reálný pohyb to vnímáme a hlavně jde o to, jak moc to šetří oko. Jo, protože nikdo z nás u počítače nechce oslepnout a tak se snažíme o to, aby ta technologie byla i vůči našemu tělu šetrná. Vyzkoušíme. Určitě rád vyzkouším, jenom začíná mi trošičku halo s tím, jak to tady uspořádám. Takže bando, díky za kukec. Tohle si necháme prostě na další video s nějakým testem. Já teďkom tady fakt nemám kam dát. A navíc už jsem dneska byl hodně kritický na to, abych vytahoval 27-palcový monitor, který má jenom Full HDčko. Ale má super refresh rate. Takže, mějte se hezky. Odebírat, lajkovat, sdílet, pokud se video líbilo. Asusům děkuju za zapůjčení všeho. Doufám, že vás moc nevytrigruju tam. A pokud máte nějaké doplňky, požadavky nebo nějaké nápady, co bych měl vyzkoušet, jak bych co měl udělat, dejte mě vědět do komentářů. Tím se s váma loučím. Užijte si pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte. Užívejte si život. Rozmazlujte se. Hlavně buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.